nechtěnýho to nemá. Možná to, co chybí primátorovi v kalhotách, potřeboval dát cenu. A měly být z čokolády, podle mě. To měli lidi olizovat, nebo z ledu. A měl by s tím točit onderka zevnitř, ale samozřejmě, že jo, to je jasný. A je teda na snadě říct, že tato věc je tak geniálně udělaná, jsou to hodiny. Dobrý den, zdravíčko. Zdravíčko. A je to tak úžasný, že nejdřív se musíš podívat na hodiny na věži a potom zjistíš, kolik je hodin na tom. Jo, já si většinou dívám tady. Že jo? Tady na to žádnou... všichni. Máte taky ukažte, jaký Povinně radnice by... Já mám vynikající. Ukažte. Švýcarsky. Plímky? Ano. Dobře. Plímky, švýcarské plímky. Měl by tam nahoře sedět někdo z radnice a tak se otáčet. A hlásit počasí, že jo? Nebo hodiny vlastně. To by bylo úplně to nejlepší.